Často vzpomínám na své první auto. Tehdy před 14 lety byla to Škoda 120. No a díky našemu dalšímu testu jsem si ty vzpomínky tak trochu oživil. Protože tady máme Škodu Rapid Spaceback. Je to v podstatě taková novodobá 120, protože má motor 1.2 TSI. Škodovce se design tohoto auta vydařil a opět se jí také povedlo udělat z malého auta velké. Délkou 4 metry a 30 cm se může směle postavit třeba vedle Volkswagenu Golf. A šířka 1,70 m slibuje vevnitř dostatek prostoru. Škodovku buď milujete, nebo nenávidíte, ale i ti největší odpůrci české automobilky musí po otevření dveří Rapidu uznat, že vnitřek vozu se prostě povedl, alespoň tedy na první pohled. Musím přiznat, že interiér Škody Rapid Spaceback se mi opravdu líbí. Na danou třídu působí hodně luxusně. A zdá se, že zákazníci Škodovce odpouštějí i v jiných vozech tolik kritizované tvrdé plasty. Mimo těch plastů v interiéru není mnoho věcí, které by mi vadily. Pokud to vezmu z pohledu řidiče, vše je na svém místě a dostatečně přehledné. Doporučuji si připlatit za lepší tříramenný kožený volant, jaký máme v testovaném voze. Sedačky by mohly mít delší sedák, ale na kratší výlety jsou jinak dostatečně pohodlné. Pokud jste nenarostli do rozměru basketbalisty NBA, na místo vpředu si nebudete stěžovat. Jméno Spaceback by se dalo volně přeložit jako prostor vzadu. No, pojďme se podívat, jestli v Rapidu opravdu je ten Spaceback. No a když si tady sednu, tak musím říct, že skutečně je. A hodně místa je i v zavazadlovém prostoru. 415 litrů je na malý kompaktní hatchback poměrně slušná hodnota. Jedinou nevýhodou je vysoká nakládací hrana. Další pár výtek bych měl k interiéru. Za prvé, není tady žádné místo, kam by se mi pohodlně vešel můj telefon. Můžu ho dát do držáku na nápoje, ale tam bude lítat a z přihrádky pod klimatizací hned vypadne. Za druhé, ani v naší nejvybavenější verzi nemáme osvětlené zrcátko u spolujezdce. To se přítelkyni nebo manželce líbit určitě nebude. A občas, když zapomenete rozsvícené světla, auto je samo po vytažení klíčku a zamknutí vozidla nevypne. Jak jsme si řekli na začátku, je tohle taková novodobá 120. Samozřejmě myslím to s nadsázkou, protože pod kapotou máme 1.2. Oproti staré Škodovce z 80. let je tahle 12-stovka nadopovaná turbodmychadlem. Upřímně, myslel jsem si, je 1.2, to bude jak ta moje stará 120, ale hodně jsem se spletl. Motor 1.2 TSI o výkonu 77 kW, tedy 104 koní, dokáže zrychlit z 0 na 100 za 10 sekund. A na dálnici, třeba v Německu, že jo, můžete jet klidně 190. Tento motor ale nepřekvapí jen slušnou dynamikou, ale také solidní spotřebou. Dokáže mimo město jezdit pod 5 litrů, ale když budete mít hodně těžkou nohu na plynu, řekne si Rapid klidně i o 9. Přesto pokud chcete toto auto a nebudete jezdit ročně přes 30 000 km, doporučoval bych právě tuto 1.2 než nějaký turbodiesel. A to taky kvůli tomu, že tahle 1.2 je lehká a nezatěžuje tolik přední nápravu jako větší a těžší diesel. I zmíněná malá váha pak má kladný vliv na jízdní vlastnosti. A tady bych rád zmínil i další pozitivní překvapení. Rapid sice nemá víceprvkovou zadní nápravu a další vymoženosti, přesto je jízda s ním velmi příjemná a s touto Škodovkou se dá i na okreskách jet v docela svižném tempu. Myslím si, že tak pro 80% řidičů budou jízdní vlastnosti Rapidu bohatě stačit. Musím uznat, že Rapid Spaceback mě velmi mile překvapil. Navíc základní cena činí nějakých 269 000 korun. Až po sem by bylo vše v pořádku. Jenže naše testovaná verze už stojí víc než 400 000. No a to pokud bych chtěl Škodovku, raději bych zvolil tuto Octavii.